Přátelé, jestli vás zajímá Třeboňsko, nebo konkrétně Třeboň, tak jste tady na správné adrese, protože dnes jdu natáčet po 12 dnech tady, jsem plný informací a zážitků, takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Tak přátelé, vás vítám u nového videa, ještě jednou. Dneska to bude unikátní video v tom, že na mém YouTube kanále takové video nenajdete, a to přeci jenom, že natáčím na kole. Kameru mám, GoPročku mám připevněný na hlavě. Já dneska sama projedu Třeboň. Já totiž dneska natáčím asi po 14 dnech, co jsem tady. A než nazvat Třeboň Třeboní, tak bych to spíš nazval, že to je Amsterdam v České republice. Aspoň co se týče kol, protože je to tady fakt jako drsný. Já s vámi dneska vybírám sobotu přesně na oběd, jenom kvůli tomu, že dneska by mohlo být méně kolistů než obvykle. Já jsem tady totiž byl natáčet před dvouma dnama. Ty záběry se mě nepodařily, tak to natáčet dneska ještě jednou. A střihnu vám tady, jak to vypadá před dvouma dnama, co týče kolistů, a jak to vypadá dneska. Tady dneska zastavím, tady už jsme vyjeli do historického centra v Třeboni. Jsme na Masarykově náměstí. Tady po levé straně vidíte zmrzlinový svět, což je jedna z nejlepších zmrzlin tady v Třeboni. Ještě s jednou tady v cukrárna Jadran, kde se dostaneme. A jsem plný zážitků a informací za těch 14 dní, takže dneska vám to tady chci prodat. Tady po pravé straně vidíte hotel Koníček, můžete ho znát z pořadu Ano šéfe, který tady natáčel Porajch, docela vtipný díl, takže pokud chcete, můžete si ho najít a podívat se, doporučuju. Dobrý den, brekeke, Čochtan junior jméno mé, Třeboňské rybniční soustavy. Mě to děláte, tady po levé straně vidíte, jak je tam rodinka. Můžete si koupit vstup nahoru, podívat se na náměstí ze zhora. Nicméně vy tady teďka uvidíte záběry z dronu, jak vypadá to náměstí. Budete mít trošku unikátní pohled v tom, že to bude natočeno takhle krásně z vrchu. Dneska tady nějaký myslivecký den. Mám pocit, že jsem viděl hodně myslivců se psama. Tady to můžete vidět po levé straně, že tady jsou. Možná to bude o 5 minut delší to video, než jsem chtěl, jenom kvůli tomu, že to náměstí jsem chtěl projet na kole. Ale budu to muset obejít pěšky, protože tady bude mrda lidí určitě. Ale bohužel toto je Třeboň v létě. S tím musíte trošku počítat, že ta frekvence je tady neskutečná. A v týdnu je tady víc kolistů než chodců. A je to tak, co jsem pochytil. Hele, zajímavé věci. Poznal jsem tady za 14 dní hodně Třeboňáků, ale hodně Třeboňáků. Který mi naučili, že třeba párek v rohlíku se tady řekne pikador. Představte si pikador. Stojan na kola se tady řekne kolostav a cmunda je bramborák. Tady před náma vidíte cukrárna Jadran, což vlastní Albánci. Je to tata ze synem to mají, což je tady hodně vyhlášena. Cukrárna. Kopeček všude tady stojí 35 korun. Kdybyste chtěli, točenou jsem tady snad nikdy neviděl, ale kopečky za 35 korun. Já takhle schválně to obejdu na druhou stranu, protože vám chci ukázat jednu, dá se říct, z nejznámějších restaurací poslední dobou, hodně populární. Tady to vidíte v dáli, po levé straně pod tím růžovým barákem 105. Je to nazvané jako bistro, aby to spíš nazval jako restaurací. Protože nefunguje dlouho, funguje od května minulého roku, co mám takové informace. Měl jsem tu čest poznat Michala Voldřicha, což je místní kuchař, který patří do Českého národního, mám pocit, institutu kulinářství. No zkrátka do klubu těch českých kuchařů, který reprezentují ve světě jídla. Takže skvělý kluk. Tady po pravé straně, protože už jsme ve třech čtvrtinách náměstí, uvidíte dům Štěpana Netolického. Což zároveň funguje jako muzeum, můžete se zajet tam podívat, vstupný mám stojí kolem 70 korun, 80. Je to už týden, co jsem tam byl, se nepamatuju. A uvidíte, jak funguje Zlatá stoka, tady místní, o které se dostaneme ke slovu za chvíli. Štěpán Netolický vlastně byl zakladatel vůbec rybníkářství a chovu rybníku tady. A velice ho tady třeboňáci jako kdyby uznávají. On totiž vynalezl Zlatou stoku. Co je Zlatá stoka? Zlatá stoka
To je uměle vytvořený kanál, který vlastně zavodňuje a odvodňuje vůbec všechny rybníky tady na Třeboňsku. Ožijích je tady více jak 500. A jakmile on zemřel, tak tak se narodil Jakub Krnčín v té době a on vlastně až dospěl, tak pokračoval v dílu toho Štěpana Dolického, takže to jsou dva takový lidi, který tady oni na Třeboňsku uznávají. Tady až dojedeme nakonec, já tady teda zajdu, protože tady už to na kole fakt nemá cenu, tak se dostáváme nakonec toho Masarykova náměstí. Tady se dostáváme potom do zámku, vlevo, vidíte tu bránu, se dostáváme do zámku. A když bychom šli tady rovně, tady tou branou, tak tam je takové pítko, já tam s váma jenom takhle nahlédnu a dostanete se zkrátkou kdyby do parku. Tady popravě se vidíte lékárna, apotéka. Já když jsem tady byl dva dny, tak mě začala bolet hlava, tak jsem viděl lékárna, šel jsem zakopit Ivalgin a když jsem vyšel, tam jsem se divil. Prostě je to kavárna, jo. Takže nebuďte tak blbý, hloupý jako já. Tady funguje jako pítko. Je tady teda hodně, většinou dětí to mají jako hračku, ale zdarma se tady dokážete být napít úplně v pohodě. No a tady před náma, kdybyste šli tam rovně do podchodu, tak už jste v parku. Já to vezmu sama na druhou stranu. Je to fajn tady určitě přijet na dovolenou, ale co se týče náměstí, je to docela masakr vždycky. Tak, tady se dostáváme přímo do toho zámeckého prostoru. Tady máte hodiny. Do dneška se v nich nevyznám. Já bych to radši tady projel na kole, a fakt to tady zakázané. Boha jeho, to jsem zase dneska vybral den, tyjo. Říkal jsem si, sobota bude málo cyklistů, protože vím, že tady bude akce. A možná to ještě horší, kdyby ty cyklisti tady byli a ta akce ne. Dobrý, tak jsem si myslel, že video bude mít 8 minut a může mít tak možná 80 díky tím lidem. Je to docela vtipné, jak se na mě vždycky každý podívá, protože tady mám to GoPročko na té hlavě, tak ne každý to tady má na té hlavě. Málo kdo to tady má GoPročko a i z těch veškerých cyklistů. Do toho ještě ten mikrofon, který mám připnutý na tričku. A se na to zvyklí. Tady po pravé straně máte ještě vstup do takového menšího nádvoří, kde tady máte napsaný, že to je státní zámek tady v Třeboni. Tady vlastně na tom prostoru celý, v tom zámku, je zajímavá maximálně ta kašna. Pro mě teda aspoň. A teďka vážení uvidíte prostě, jak funguje Třeboň o víkendu, jo? Mrda lidi. To je... Nevím. Ten park tady má asi zhruba 200 metrů na délku a 200 metrů na šířku. Ten fakt park není velký, jo? Je malý, když se podíváte, tak toto je víceméně všechno, když tady půjdeme 50 metrů a doprava, tak je to vlastně ten druhý od toho pítka. Tak, my to tady vezmeme doleva, mimo lidi, tady zkusím nasednout na to kolo. A vezmu vás takové neznámější restauraci, která tady je, která vaří prej unikátní ryby speciality, jmenuje se Šupina Šupinka. Pro mě je to trošku kontroverzní, protože jakmile jsem se bavil tady s myslím třeba nějakama, tak řeknu ano, je to špičková restaurace, výborně tam vaří. Ale je malé porce za hodně peněz a chodí tam nejvíce Pražáci, takže nevím, zkuste si o tom udělat obrázek sami, samozřejmě vy lidi, kteří jste tam byli, tak můžete být spokojeni. Já jenom říkám to, co jsem slyšel, jak jsem koupil, tak vám prodávám. Což vidíte v dál, jak stojí to bílý auto vpravo, tak je přístřešek, to je ta Šupina. A vlevo je Šupinka, jsou to dvě naproti restaurace, podle mě jeden majitel. Ale vždycky lze vidět lidi tady jenom vpravo, potom přístřešku. A tady napravo vám zastavím vedle té restaurace. Je taková hradební budova.
Teď sídlí KKO Třeboňsko. Krásná budova. No, tady se dostáváme na to nejlepší místo pro mě, což se dostáváme do knížicího pivovaru Regent, místního pivovaru tady v Třeboni. Další brána, se kterou se dostanete, za chvíli pojedeme Svinenskou bránou zpátky do historického centra. Tady si můžete domluvit prohlídku v pivovaru. Já to většinou dělám tak, že si dám každý den 2-3 pivka tady na té, za rohem na té terase vlevo a mám prohlídku hned za sebou. Normálně to tady bývá odpoledne otevřený, tady ten krámek, tam si můžete koupit bečku a veškerý balení Regentu takhle domů jako prezent. Ale určitě nejlepší pivo tady v Třeboni. Kamkoliv přijdete do restaurace, tak všude tady jsou pivo Regent. Ale zhodli jsme se, že tady v tom pivovaru z jedničky se čepuje, je to prostě chuťově nejlepší. Vezmu vás ještě do dvou ulic, a to přeci jenom do nejkrásnější uličky tady v Třeboni, což je Ružomberská ulice. Je to tady kousek, projedeme tou Svinenskou bránou před námi, kde jsou víceméně restaurace, bary a dokonce jedno zrcadlové bludiště, který jsem měl čas navštívit po 4 pivech, když jsem se vracel na penzion. Byla to docela zábava, člověk by měl zkusit všechno. Tak, toto je Žižkové náměstí. Před sebou až dále vidíte ten růžový barák úplně vzadu na čele, tato už je to Masarykové náměstí. A tady před tím hotelem Zlatá hvězda vpravo je půjčovna kol, kdyby náhodou jste semka přijeli, dá se tam půjčit kola. Úplně v pohodě. Já mám teda svoji Ukrajinu Herku z domu. A toto je prosím pěkně nejkrásnější ulic. Tady máte po pravé straně, to vypadá jako v Holašovicích, jenom v menším měřítku, jo, víc u sebe. Tady vpravo je to zelené zrcadlové bludiště. 80 korun vstup pro dospělé. Ale potkáte tam hodně dětí. Jděte se na to. Je to jako velký skanzen. Ta Třeboň totiž nemá moc lidí. Vemte si, že Třeboň, bavíme se o něco o 8 tisících obyvatel tady. Je to opravdu malé. A Třeboň je jenom o tom tady tom historickém centru, protože všecko, co je dál mimo, tak není tam co k vidění, kromě lázně Aurora. Jsou tady dvoje lázně. Já jsem v těch Bertiných ubytovaný, což by, když jste viděli minulé video, no předminulé, tak jste mohli zjistit, že jdu do lázní. Proto jsem tady takhle dlouho. Říkám dvoje lázně, Bertiny a Aurora. Původně jsem chtěl do Aurory, protože je to vzdálenější od centra, je to na okraju Třeboně. Je tam obrovský park, velký bazén a na fotkách to vypadá luxusně. Nakonec mě byly přiděleny menší lázně, útulnější, které se říkají Bertiny. Teďka tam míříme, já vám to ukážu. A jsem za ně spokojený, protože když jsem projížděl na kole v té Auroře, tak kromě toho parku, kde potkáte tak 5 lidí za celý den, není nic. Tady to mám všechno jako kdyby u huby, včetně penzionu a lázní jako takových. Tady, jestli si vzpomínáte, jsme vyjeli zprava, kde je ten zmrzlový svět. A vrátíme se zpátky. A vezmu vás tady doleva do uličky, směr Bertiny lázně, kde chodím každý den na procedury, na jídla a podobně. Takže to zapichnu tady za těma cyklistama, tady totiž vpravo je to pro pěší. A prosím pěkně, tohle je Zlatá stoka. Zlatá stoka, to je ten, který vynalezl Štěpán Netolický, o který jsme se bavili na náměstí, která má 45 km. A na 45 km to má spát 33 metrů. Představte si. Na 45 kilometrech. Tady po pravé straně je dům, kde bydlel při svém druhém pobytu tady v Třeboni Josef Kajetán Tyl. Všichni jsme se o něm učili. Já jsem si jenom vygooglil, že ten borec měl snad asi 8 řemesel, ať to byl dramatik, mám pocit básník, režisér, dokonce politik a tak dále a tak dále. Tak tady bydlel v budově 5x5 metrů, když se podíváte takhle z boku. A při výročí 80. výročí, když on zemřel, to bylo roku 1936, tak z toho udělali muzeum. Potom přišla samozřejmě válka, že okupace, takže to zavřeli to muzeum. A po válce to se to přes veškeré snahy snažili dát dohromady, otevřít to a do dneška se to nepodařilo. Tato označili aspoň za nějakou městskou památkovou rezervaci tady v Třeboni.
Tak, tady se už dostávám před sebou, co vidíte, tak už jsou Bertiny lázně. Tady už jsem pečený, vařený, znám to tady každý kamínek za 14 dní. A mají to tady skvěle udělané. Tady po levé straně můžete vidět, jak jsou krásné hradby tady toho centra. Tady jsme fakt na okraji. A po pravé straně můžete vidět, že jsou ty Bertiny lázně. Jsou to menší, jo? Jsou to daleko menší lázně, jak ta Aurora. Můžete si tady dokoupit svoje procedury. Nemusíte tady být extra ubytovaní jako od doktora. Můžete přijít, koupit si procedury, lehnout si třeba do Slatiny lázně a dát si odpočinek. Je to tady skvělý, doporučuji všem. Tady vás vezmu ještě vleva, aby jsme se zpátky dostali do toho centra. Tak já tady hodím pětku. Jestli slyšíte náhodou můj řetěz tady na kole, jo, tak nemám namazený kolo. Ale byl jsem včera namazaný já, takže pro mě není problém. Teďka jsou naspeedovaný, hodí tady třeba druhý level na kole, abych byl trošku rychlejší. Protože normálně jako cyklista velký nejsem. A snažím se vám lidi s tou hlavou nešvenkovat, jo. Říkám, natáčím úplně poprvé, takhle jak kdyby na hlavě. Nejezdím tady s helmou, musím se přiznat. Jestli tady jsou nějaký moralisti na videu, tak mi určitě napište, že jsem hloupej. Ale já jsem takový ten kluk z vesnice, tady prostě zvyklý jezdit bez helmy. Tady totiž poznáte úplně krásně, kdo je tady jako turista, kdo je tady fakt jako místní. Jo. A já když jezdím tady na kole, tak jezdím obyčejně oblečený, bez helmy, tak každý se o mě myslí, že jsem místní. A tady vlastně vyjíždíme asi už pátou branou celkově, myslím z pěti bran, zase do toho historického centra. A toto ulici přijedeme, tady ještě můžete vidět kostel. Ani nevím, jak se jmenuje, já myslím, že to z nás nikoho ani nezajímá, jak se jmenuje. Každý bere kostely tak, jak vypadá, jestli je pěkný nebo ne, to je tak všecko. Je to tady pěkný, ale není tady, představte si, že tady není žádná práce. Třeboňáci mi říkají, je to super tady bydlet, ale jako najít tady práci, tady fakt člověk musí být dělat do toho lázeňství, anebo se tady odevřít nějaký svůj krámek, jo. Pokud ani jedno, tak dostat na hrany, musí dojíždět 30 kiláků zhruba do těch Českých Budějovic, jo. A zase paradoxně, všichni moji fyzioterapeuti v těch Bertiných lázních, všichni ty fyzioterapeuti jsou z Českých Budějovic, dojíždí. Takže ono to je, je to sporný, no. A tady zase vidíte, že dojíždíme druhou stranou. Prostě vás nic jiného v Třeboni, jako kromě švancelberské hrobky a podobně. Na to se můžete těšit v dalším videu, protože tohle video by bylo moc dlouhé. Tak si necháme švancelberskou hrobku a přilehlý svět rybník na další video. Je to víceméně z města všechno. Takže doufám, že mi teďka ten porost tady nesmete. Takže děkuji, že jste se dělali do konce. Určitě klikněte na odběr a na dalším videu švancerberské hrobky se na vás budu těšit. Čau.